jednou v zimě chtěli křemílek s vochomůrkou zatopit ve světnici. Nejdřív tu musíme pořádně vyvětrat. Běž, vochomůrko, a otevři okno. Hele, křemílku, sestřičky vločky mají bál. To je něco, o čím přímo pro radost. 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 Už by se mělo zatopit. Oni tu zrovna hodlají topit. Víš co? Ty jsi tak hezká, že kvůli tobě nezatopíme nikdy. Uva! No, nic, to tě přejde. Obzvlášť ráčovali by tu s námi sestřička bydlet, že? Ale jo, to bych docela ráda. Jenže nejdřív si to tu musím trochu přeskoušet. No, tak to by šlo. Budu tu s vámi bydlet. Proč vy dva kmotři to okno nezavřete? Milý mraze. Protože tu s námi bydlí sestřička Vločka, víš? Vločka. Protože tu s nimi bydlím já. Ona tu s námi bydlí. Tak aby se ti tu dobře bydlelo, tak já ti to tu trochu zařídím. Zbývá zimního spánku do jara. Jezevče, já mu to snad řeknu sama. Joj, on má tak horký nos, joj. Ty, ospalče, ty jsi to vyved. No, jako bych se nemohl zeptat. Co teď se sestřičkou, aby byla zase Vločkou? Křemílku? No přece, od čeho začalo zlé, od toho zas musí začít dobré. Jestli si ten svůj nos neschováš, tak uvidíš. A neschovám. Neschováš? Neschovám. Do třetice neschováš? A do třetice neschovám. O, děkuji. Tak vám tedy děkuji na 100 000krát. Víš co? Nebylo by pro tebe lepší, kdyby si šla zase
tancovat na ten váš bál? O, ano, bylo by. Již letím. Tak, a Vochomůrka konečně rozškrtl druhou sirku a pak už jen čekali, až pořádně rozmrznou.